Je to už opravdu dlouho, kdy vyšel díl Potterovy hodinky s názvem Jak cestují kouzelníci. V něm jsem se rozhodl rozebrat všechny možné způsoby, kterými se obyvatelé magického světa přepravují po svém okolí nebo i mezi jednotlivými státy a kontinenty. Dnešní díl na to svým způsobem volně naváže, avšak zaměříme si jen na jeden konkrétní způsob cestování, a to na led na koštěti. I z jiných příběhů, kde se vyskytují čarodějnice, máme zakořeněno v hlavě, že právě koště k těmto pohádkovým postavám patří. Asi jako bradavice na nose, kočka, no a našli bychom určitě další stereotypy. Proč tomu ale tak je? Proč zrovna koště je tím nejobvyklejším prostředkem přepravy v magickém světě? To bude tématem dnešní Potterovy hodinky. Než se pustíme do toho tématu, tak bych rád poděkoval zase všem členům, kteří podporují finančně tento kanál, a jejich seznam opět najdete na konci videa. Stejně tak děkuji všem, co od posledního videa podpořili kanál pomocí funkce Super díky. Moc by mě potěšilo, kdybyste také kanálu dali odběr, pokud chcete sledovat další videa s tématikou Harryho Pottera, a myslím, že pro dnešní díl bychom mohli zvládnout alespoň 1500 lajků, tak zkusme, jestli to zvládneme. Z filmu jste možná mohli nabít dojmu, že koště vlastně není potřeba. Jistě si vybavujete scény, kdy na ministerstvu kouzel poletují členové řádu a smrti jdi jen tak a metají po sobě kletby. To, co ale zobrazují tyto scény, je pouze špatně interpretované přemisťování. Do akce zvané Sedm potrů, kdy se členové řádu pokoušeli Harryho převést do Doupy těsně po jeho 17. narozeninách, totiž nikdo nespatřil kouzelníka, který by byl schopen létat bez jakékoliv opory. Právě toho dne této schopnosti ale využil Lord Voldemort. Tuto schopnost si v budoucnosti osvojil i Severus Snape, oba zmiňovaní ale už nežijí, a tak se způsob, jak to dokázali, možná nikdy nedozvíme. A tak si budeme muset vystačit s košťaty. Samozřejmě, že existuje ještě levitace, ta je jedním ze základních kouzel, ale rozhodně vám neumožní to, co by se dalo skutečně nazvat letem. Kouzelníci prostě chtěli něco více. Způsob, kterým by se mohli dostat za svými příbuznými či přáteli, a to i když jim pochybí letax, anebo nejsou dostatečně umní v přemisťování. V současnosti tak asi každá kouzelnická rodina v Británii vlastní alespoň jedno létající koště. Proč ale právě tento předmět zvítězil v množině předmětů, které by bylo možné očarovat k letu? Vždyť známe i jiné příklady. Třeba kočár, kterým dorazila do bradavic výprava z Krásnohůlek, je jistě pohodlnější. Jistě, vyžaduje abraxaské koně, ale třeba by existovala i kouzla, která by dokázala nechat takový kočár létat samostatně. Jen tak si ho ale postavit na dvůr by vypadalo velmi nápadně, a to nemluvě o letu samotném. Musíme také pamatovat na to, že ani kouzelnický svět nebyl natolik rozvinutý a spousta kouzel a zaklínadel, které dnešní kouzelníci využívají úplně běžně, v té době ještě nikdo nevynalezl nebo používal jen zřídka. Košťata tak vlastně splňovala jednu základní a velmi důležitou podmínku. Jsou naprosto obvyklý předmět. Musíme vycházet ze středověku, kdy ještě kouzelníci běžně žili mezi mudly, zákon o utajování neexistoval. I tak se ale většina z nich snažila svou magickou existenci udržet v tajnosti, a když tak vybírali, jaké předměty budou využívat k očarování, volili takové, které byly naprosto běžné i ve světě mudlů. Když je nějaký mudlovský soused navštívil, jistě ho ani nenapadlo zkoumat smeták opřený v rohu. Navíc je to jednoduše přenosný předmět a nebyl ani nijak nákladný. Stačilo několik kouzel a váš prostředek k úklidu najednou zvládal i něco dalšího. Abychom ale košťata nepřechvalovali, musíme říci, že někteří kouzelníci přeci jen preferují jiné způsoby přepravy. Jsou takoví, kteří využívají své hippogryfy či jiná létající zvířata. V takovém případě jsou ale povinni je zahalit do kouzel, aby nebyli odhalitelní. Na Blízkém východě se zase ujali koberce, tak jako to známe z různých pohádek. Nutno říci, že to může být skutečně pohodlnější způsob přepravy, avšak ten je v Británii zakázaný. Původně tomu tak nebylo, ale přeci jenom tady tento předmět působí nápadněji a asi se i snadněji mohlo stát, že na nějaký takový narazili mudlové. Kouzelníci košťata patrně využívali už od roku 962, pravděpodobně i dříve. Z této doby pocházejí písemné záznamy, které mluví o letech na nepohodlných košťatech a jejich následcích v podobě naprosto otlačeného zadku plného třísek. Jedno z více než 1000 let starých košťat si můžete třeba prohlédnout i v muzeu Van Verpaalu v Londýně. Tehdy šlo o sukovitá košťata nepříliš umně doplněná o ohon náhodně trčících větviček. A ani kouzla z této doby, která mu let umožňovala, nebyla nijak zvlášť propracovaná. Košťata měly obvykle jen jednu rychlost, zvládala klesat a stoupat a občas i zastavovat, ale zjevně ne nic moc navíc. Je taky zřejmé, že si v této době rodiny košťata vyráběly sami, a tak mezi nimi logicky existovaly obrovské rozdíly na základě zručnosti výrobce a také jeho schopnostech v oblasti magie.
Ve 12. století už se ale pomalu začal rozvíjet sektor kouzelnických služeb a s ním se objevovali i profesionální výrobci košťat. To způsobilo i to, že košťata začala být čím dál pohodlnější, čím se daleko častěji stávala formou trávení volného času při náhodných letech v oblacích, než je nutný prostředek přepravy z bodu A do bodu B. V průběhu dalších staletí se košťata postupně vylepšovala a začala se stávat mnohdy i luxusním zbožím. K tomu přispělo i polštářové kouzlo, vynalezené Eliotem Smetswickem v roce 1820, které dostalo pohodlí košťat na téměř maximální úroveň. Košťata postupně dostávala lepší a lepší design, třeba model Duběnka z roku 1879 je dodnes pro svůj vzhled velmi cenný artefakt. Byť koště jako takové bylo velmi pomalé a těžkopádné, třeba kvamfrpálu bylo absolutně nepoužitelné. I tak ale posloužilo Jokundě Sykesové k prvnímu přeletu přes Atlantik. Velký posun pak přinesl model měsíční paprsek Gladys Bladbyové. Ten oproti konkurenci zvládal vyletět do vyšších poloh a udržet si ovladatelnost. Model byl tak populární, že je výrobkyně nestačila pro své zákazníky dodávat. Revolučním zlomem se pak stal rok 1926, kdy se košťata poprvé vyráběla sériově, a to ve velkém množství. Firma Boba, Billa a Barnabyho Allertonových vyráběla a dnes vyrábí košťata značky Zameták a zpočátku měla skutečný monopol v této oblasti. Velmi rychle se ale začaly vyrábět i jiné typy košťat stejným způsobem. Značky Kometa nebo Nimbus jsou vám jistě povědomé, jelikož jsou velmi oblíbené v současnosti. I Harry sám si takové košťata vyzkoušel. Abychom si to shrnuli, je zjevné, že koště bylo prostě jednoduchý předmět kočarování, měl ho skoro každý, a tak prostě bylo ideální k tomu, aby se na něm začalo létat. Jistě mohli bychom využít i pohodlnější předměty jako křesla, židle, či prostě cokoliv jiného, co bychom opatřili podobnými kouzly, ovšem koště má i celkem dobré predispozice k nějaké ovladatelnosti a jo, prostě si ho spojujeme s kouzelným světem. Dnešní video víceméně čerpalo z fanfrpálu v průběhu věku, což si myslím, že je kniha, kterou moc z vás asi úplně nečetlo, přitom se ale dá najít i třeba v PDFku na internetu. Já bych ale rozhodně doporučil takovéto klasické vydání, protože je to daleko příjemnější si sednout někde do křesla a přečíst si to. Pokud byste chtěli nějaké další video, které by se věnovalo buď létání, košťatům, anebo třeba fanfrpálu, určitě to můžete napsat dolů do komentáře. Já doufám, že se vám dnešní díl po 3 hodinky líbil a pokud ano, tak určitě nezapomeňte dát like a odběr, jak už jsem říkal v úvodu. Já budu prostě moc rád, pokud se znovu setkáme a pokud to bude u dalšího dílu po 3 hodinky, magické sedmičky anebo jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále, tak budu úplně nejšťastnější. Hej, hej, bradavice, škola, čar a kouzel. Kdo je mistrem fanfrpálu? Kdo je mistrem fanfrpálu? Kdo je mistrem fanfrpálu? Ten má věčnou slávu. Hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, škola, čar a kouzel. Kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, skončí v Azkabánu. Hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, škola, čar a kouzel.